podzimu, je ideální čas na dravce, proto dneska na ně vyrazíme. Snad nám budou brát. Nádherný záběr na větší kopítko. A je to pěkný okoun. Ten je krásný. Tak pojď za náma, příteli. Takovýhle nádherně vybarvený okoun. To je prostě paráda. A na lehký proutek 1 až 8 gramů. Naprostá senzace. Dostane pusu. Půjde zpět. Nádherný klepanec to byl do proutku. To je skutečně krásný výstavní kus. Ješ, kámo. Paráda. Chviličku jsem si myslel, že to byl candoš, protože ten klepanec do prutu byl fakt krásný a vodil jsem to kolem dna tu gumu. Ale toto bylo taky příjemný překvapení. Kvůli něm tady jsme. Jsem tam hned nasadil takovýhle pěkný kopítko. Funguje velmi dobře. A právě jsme na tom, dá se říct, nejlepším místě na přehradě, protože jsme u hráze. A tím, že je de facto konec lovné sezóny a ta voda se ochlazuje, tak ta ryba by tady měla být na té větší hloubce. Jo, jak se mě dneska opírá ten vítr do té pletenky, tak to není jednoduchý, ale vždycky tím, že mám jemný proutek, tak cítím, jak mi to padne. A teď jsem měl záběr. Dám to pryč. O něco uřízlý. Jsou tady ostrý hrany, opravdu si musím na to dávat pozor. Nicméně kolem těch hran právě ty ryby bývají a nejde to dost dobře ovlivnit prostě, protože používám docela silný fluorkarbon, který kolikrát odolal i štičím zubům, ačkoliv na ty štiky nemířím. Ale toto určitě byl candát nebo okoun a zbalil mi to hned pod tu hranu. Použiju pro mnou napodobněnou jako předtím, akorát v tmavší verzi a uvidíme, co to s těma rybama udělá. Ryba. Krásný záběr z propadu. Vypadá to špatně. Další nádherný okoun. To jsou krasavci. Pojď za námi, kámo. To je pěkný kus. Někdo říká, že by se měli okouni držet v nějaké nádobě, v podběráku, v čemkoliv, protože když je pustíte, tak to prozradí svýmu hejnu. Já to nedělám a nechci je trápit tyto pěkné rybky a i tak je chytám. Vidíte, že z jednoho místa jsem dokázal chytit dva takovýhle krásný kusy. Podívejte, jak je krásně najeděný. Luxusní ryba. Kolikrát, když chytáte ty okouny candáty fakt u dna, tak cítíte, jak vám ta nástraha kopíruje úplně to dno. Jak se sem tam někde zaboří, stačí přizvednout prut a furt jí vést u toho dna. Samozřejmě existuje tady riziko, že budete viset. Ale to prostě bez toho rizika se tady tyhle ty ryby pěkně chytat nedá.
sanda. Pěkný. To byl krásný závěr. To je nádherná ryba. Tady na ten proutek 8 gramový už je to opravdu silný bojovník, přátelé. Zabral mi přímo pod nohama. Tak. Nádherný záběr přímo pod nohama. Naprostá paráda. Furt z jednoho místa, teď tady jsem čtvrt hodinu a ty ryby tady prostě jsou aktivní a je to neuvěřitelná zábava. Vyprostíme háček. Vždycky ty ryby mám rád nad tím podběrákem. Kdyby mi spadly, tak ať si neublíží a je vidět, že když se s těma rybama zachází opatrně, v klidu, tak to úplně v pohodě rozdýchají. Jak to praktikuju, nahodím, nechám zaklepnout cívku, nechám tu nástrohu propadávat, snažím se s ní být v kontaktu, už jsem na dně, a potom pomaličku vedu tu nástrohu opravdu pomalu. Je to tak lenivý pohyb, který ovšem ti candáti a okouni milujou. Já se nechávám propadnout ke dnu. Teď jsem cítil, jak mi to dopadlo a opět uvedu tu nástrahu do pohybu. Opět to nechám propadnout. Zase mi to dopadlo, takže teďka už se blížím ke břehu, přizvedávám ten prut, abych někde nevisel. Snažím se tu nástrahu vést podobným způsobem až úplně pod nohy, protože kolikrát mi ten záběr fakt dojde přímo pod nohama. Viděl jsi to, co mi to potom vyjelo? Bylo tam něco? Jo. Dnes jsem na revíru, na který jsem chodíval celé mé dětství. A pamatuju si, když mě sem brával svůj děda nebo můj otec, tak jsem chytával tady všema způsobama, vyzkoušel jsem všechny techniky rybolovu, znám to tu opravdu velmi dobře. A jsou tady dny, kdy si zachytáte naprosto perfektně, jako je například dnešek. A samozřejmě jsou i dny, kdy netrefíte vůbec nic a ta rybí aktivita je prakticky nulová. Ale to ostatně k rybařině patří. Nicméně dnes je to fakt super. Zdá se mi, že se mírně ochladilo oproti předchozím dnům. Samozřejmě je podzim, chladno je i tak, ale má to asi jakýsi vliv společně s tím větrem, který fouká sem, takže ta potrava pro ty ryby právě končí v tomto směru, v místech, kde právě chytám. A zatím fakt si nemůžu stěžovat, protože je to naprostá paráda. Často, když podobným způsobem, lenivým způsobem vedu tu gumu kolem dna, u dna na řekách, tak se mi povede i sumec. Tam chytám s tvrdším prutem, protože ten 1 až 8 gramů už není úplně vhodný na to, že trefíte někde na řece rybu, která samozřejmě i díky tomu proudu je silnější. Ale na tady ty stojatý revíry, kdy cítím úplně všechno na tom prutu, je to naprosto ideální volba. Už několikrát jsem slyšel, že nějaký prut, který je jemnější, typu co mám já, tak není vhodný pro lov candátu, protože mají kostnatou hubu a že je neproseknete. Mně se to fakt nestává a řekl bych, že právě tady s tím jemnějším prutem dokážu vést téměř jakýkoliv typ nástrahy naprosto přesně. Že to cítím na ruce a můžu tam dát klidně 2-gramovou hlavičku, 4-gramovou, 8-gramovou, je mi to fakt jedno, ale cítím to velmi přesně. Vypadá slušně, krásný klepanec do prtu. Je to candát, ale nádherný.
opět na tu stejnou gumu jako předtím. Má to krásně v koutku. Teď mu ta nástraha vypadla. Takováhle nádherná ryba na kopyto. Naprostá senzace. Tak jdeme ho pustit, krasavce, zpět do svého živlu. Nádherná ryba. Přátelé, tady to kopítko, to je skutečně úspěšná guma dneska. Naprostá paráda. Ani nemám důvod ho měnit, protože mám k němu takovou důvěru teďka, po tom, co si získala po těch všech rybách, že ho tam furt nechám a furt mu budu věřit. Jak pomaličku navíjím a pak nechávám klesat tu nástrahu. Kontroluju tu platenku, dívám se na vodu, jakmile mi to spadne, tak opět dám tu nástrahu do chodu. Často pak ti candáti mají rádi, když ta nástraha padá, že takhle popotáhnu a zase jsem tam měl nějaký zobanec, ale mohlo to být dno. Zkrátka dobře vedu tu nástrahu, fakt kopíruju to dno. A to se těm candátům líbí. Prostě nehonit to, jemně pomaličku vláčet a takzvaně to šoulat nad tím dnem. To je to nejlepší, co může být pro ně. Pak pěkný místo, který je nutný pořádně prochytat. Kolikrát, když na jednom místě chytíte candáta, tak jich je tam kolikrát i víc. Pěkný záběr z toho samého místa. Další candátek. Nádhera. Odprostím mu gumičku. Ukážu ho na kameru. Krásný kus, dostane pusinu a půjde zpět. Nádherný ryby. Zase z toho jednoho místa, to je to, o čem jsem mluvil, že když je trefíte kolikrát, tak opravdu bývají na tom jednom místě. Říkal jsem si používat tady ten podbírák, který mám na magnetu, takhle si ho kolem sebe omotám a jakkoliv mám záběr, tak to jenom vytrhnu. Ačkoliv ten magnet je docela dost silný a kolikrát, když chytám jenom v tričku, tak mě to dá pěknou ranu. Spousta mých kamarádů, když jsem s nimi byl vláčet a byli jsme candátovat, okounovat, tak dělali tu chybu, že tu nástrahu fakt příliš honili. To znamená, motali příliš rychle, nenechali tu nástrahu padat ke dnu, nevodili to kolem toho dna a prostě tady není kam spěchat. Ta nástraha by měla být fakt, by měla jet kolem toho dna, sem tam spadnout na to dno, sem tam zase vystřelit ode dna a neuspěchat to, hezky pomaličku navíjet. I za cenu toho, že bych měl ztratit tu gumu, protože to vedu kolem toho dna, ale myslím si, že takhle je to nejefektivnější způsob rybolovu na ty candáty a na ty okouny. Vyvarovat si prostě tomu rychlému chodu a být trpělivý. Zkoušet to pomaličku, tak jak já. Myslím si, že když tohle to člověk pochopí, tak pak bude taky úspěšně chytat ty candáty. Aniž bych se chtěl dneska nějak chválit, tak jsem potkal
i další 3-4 vláčkaře, který taky šli na ty okouny. A říkali mě, že se jim nepodařilo žádnýho ulovit. Zatímco já mám skóre, myslím dneska 4-5 sandátů, 2 okouny, fakt to stálo za to. A všechno je to prostě po tom pohybu té nástrahy. Neřekl bych ani, že má vliv tolik ta nástraha jako taková, ale spíš to vedení. Že tím, že já nespěchám, opravdu si s tím hraju, tak dokážu toho candáta, který je u dna, tak vyprovokovat k útoku. Samozřejmě taky jedním ze základních předpokladů pro to, abyste candáty nebo okouny chytali, je i to, abyste je dokázali lokalizovat. A tím, že je teďka studenější voda a je vlastně začátek listopadu, tak já chytám prostě na místech, kde je větší hloubka. A chytám blíž u hráze, kde je ten výskyt pravděpodobnější, než kdybych byl na menších hloubkách. Tam bych si třeba troufl na ty menší hloubky přes den, kdy svítí sluníčko a ta ryba tam může být vytažená za potravou, za rybičkama. Ale teďka, prostě, kdy celý den je takhle nějak větrno, trošku teďka pod mrakem a ta teplota není vysoká, tak si myslím, že jsem zvolil správně, že jsem začal hnedka u té hráze chytat a taky se to projevilo, že to fakt bylo super. Teďka se výrazně ochladilo v posledních minutách a změnil jsem gumu a stejně mi to nebere, takže uvidíme, jak dlouhý to bude mít ještě trvání dneska. Připravil jsem si tady pro vás několik nástrah, který s oblibou používám na candáty nebo na okouny. Všechny ty nástrahy mají jednu vlastnost a to je to, že jsou z měkčího materiálu, proto ve vodě, i když motám velmi pomalu, tak dobře chodí. Používám gumy od nějakých 7 až do 11 cm. Na ty větší ryby samozřejmě používám větší gumy, na ty menší nějaký ty 7-8 cm, ale kolikrát to nebývá pravidlem, i okoun vám dokáže sejmout prostě 11 cm gumu. Co se týče barevných variant, tak velmi rád začínám vždycky s nějakou přírodní barvou, jako je například tato napodobněná plotice. A čas od času prostě, pokud to nejde ani tady na ty přírodní nástrahy, tak přejdu na tyhle ty zběsilý růžovky, či úplně tyhle ty zelené varianty. Při rybaření nikdy opravdu nevíte, na co narazíte, takže je potřeba zkoušet. Ale já osobně preferuju ty přírodnější nástrahy, protože k ním mám větší důvěru a myslím si, že můžou přelstít ty většího dravce. Ještě bych rád něco řekl k těm jigovým hlavičkám, které používám. Jsou to SAF hlavy, takzvaně Smart Arctic Fox, a můžete si to najít na internetu, případně vám to přiložím do odkazu. Ty hlavy jsou výjimečné v tom, že i ty menší velikosti těch jigových hlaviček mají opravdu pevný háček, takže nedochází k tomu, že by se nějak zvohýbal. Opravdu ten háček, ta tloušťka jeho toho drátku je silná, zároveň je velmi pichlavý, takže se na to dá vytáhnout opravdu i pěkná ryba. A často se mi stávalo, že právě u těch menších jigových hlaviček do těch 7 gramů, tak ti výrobci tam nedávají tak dobrý háčky. Nedávají tam háčky z pevného drátku a je s tím trochu problém. Tady u tohoto mám opravdu jistotu, že se nic nestane. Jak kompletovat ty nástrahy? Tak je potřeba se zamyslet nad tím, kde budu lovit a jaká tam je hloubka. Taková obecná příručka platí to, že co metr vody, to gram na jigové hlavičce. To znamená, pokud chytám například na 6-metrové hloubce, tak použiju 6-gramovou jigovou hlavičku. Samozřejmě nelze to tak aplikovat všude, ale je to taková všeobecná příručka. Občas vím, že ti candáti třeba mají rádi víc to, že to propadává, proto to musím víc odlehčit a byť chytám na 6-metrové hloubce, tak použiju 3-gramovou hlavu s nějakým delším háčkem, protože ten propad delší jim vyhovuje, oni to pak líp šluknou, líp zaberou. A občas to je přesně naopak, potřebuju tu gumu víc rozkmitat, proto použiju nějakou těžší hlavu, aby měla agresivnější chod ta gumová nástraha. Zkrátka po každé funguje něco jiného. Ale co určitě můžu doporučit, tak je to, aby ta jigová hlavička vždycky měla kvalitní drátek, kvalitní háček. Co se týče napichování gumových nástrah, vždycky vezmu jigovku, naměřím si vzdálenost, kudy by mě měl vycházet háček, a potom jednoduše jigovku vezmu, přes hlavičku
této fázi bych měl vědět zhruba, jak mi to tady končí. Musím si to vždycky zkontrolovat. Když mi to vyhovuje, dotáhnu a vím, že mám naprosto precizně napíchlou gumu. Používám pletenku, která je maximálně na 6 kg zátěže. A tím, že je to tak tenká pletenka, tak má dvě výhody. Jedna z nich je to, že mi to docela daleko lítá, a druhá z nich je to, že dobře řeže vodu. Pokud bych měl těžší, větší pletenku, tak by mi to jednak tak daleko nelítalo a mnohem hůř by mi propadávala nástraha, dělal by se mě tam větší pytel, nebyl bych tak dobře v kontaktu s tou nástrahou. Takže proto rád používám tady takovouhle pletenku, řádově 0,10 a podobně, která je na maximální zátěž 6 kg, protože při tom lovu candátu či vokounu opravdu větší pletenku ani nepotřebujete. Tak jo, přátelé, pro dnešek končíme, byl to opravdu suprovej den a budu se na vás těšit zase u dalšího dílu. Mějte se fajn, čau. Tak pojď, jen pojď, až tam, kde žije rybostroj. Tak pojď.